Michálek, František Polánka zvítězili v deblu, porazili vele zkušenou dvojici. Můžete nějak zhodnotit ten zápas? Tak já si myslím, že to není nikdy jednoduchý hrát prostě proti bývalému deviskopovému reprezentantovi, ale my jsme v zásadních momentech jsme podrželi a rozhodlo, že jsme teď trošku vyhranější. Františku? Nepřestali jsme hrát, každý míč jsme hráli, což pro nás bylo důležitý, takže drželi jsme se plánu, co jsme si řekli před zápasem a všechno v pohodě. Co si myslíte, že nakonec rozhodlo? Tak pár jako trochu štěstí při nějaký té schodě, ale nakonec my jsme zvolili taktiku hrát prostě na slabšího. A to byl? To byl... nebudu jmenovat. Taky nebudu jmenovat. To si ponecháme do příštího třeba zápasu, zase budeme hrát stejnou taktiku, takže abyste nás nepřečetli. Jaké to je hrát proti Ivu Minářovi? Rychlý je to. Je to rychlý a člověk musí být prostě maximálně připravený na cokoliv. Jo? Nemá vůbec čas přemýšlet, prostě hraje hned zpátky. Musíte být pořád ve střehu. Jsem zapodával výborný servis první a najednou jsem to tam měl hned zpátky, což jsem nečekal prostě. Je to rychlejší o dost, no, takže pořád být ve střehu. Jak jste se na tento turnaj dali dohromady? Tak my už máme za sebou nějaké zkušenosti z loňska, předloňska, z pár turnajů nazpátek, takže teď jsme si říkali, že bychom si mohli ťuknout znova, tak jsme se prostě zapsali a vyšlo to. Nemám další komentář. Jak dál chcete tady na Futureu v Ústí nad Orlicí dojít? Tak to je těžký, že jo, každý chce dojít co nejdál a my se soustředíme zápas od zápasu, aby jsme prostě uhrávali si svoje podání, svoje body a vyhrávali sety, že jo, samozřejmě. Takže jak pak potěší nás každý výsledek, si myslím, ale prostě jak říkám, bod po bodu, game po gameu, zápas po zápasu. Přesně tak, nemám co říct. Jak se budete připravovat na další duel? A já si myslím, že se teďko ještě půjdem ťuknout na chvíli, zítra se nějaká rozehrá, ale necháme to úplně do pohody. Ještě to dotáhneme trošku na tréninku, pár servisů si dám, aby byl lepší servis a bude to dobrý.